kterou má Vyšovský, je to gól! Slovensko vede 1-0, čas 0-22! Čekají na verdikt také trenéři a vidíte reakci Jan Lašák. Katán. Ondra najíždí, dostává přihrávku, Slovensko vede 2-0. Ještě tady má Zatonský příležitost a Sušinský dává gól, rychle se otočil a snižuje na 2-1, čas 23-20. Stačilo přihrát Šatanovi, který už ožajížděl sám, přesto se tam pálí a je to gól, Slovensko vede 3-1. Čas 58.20, obrovská radost na slovenské snídačce, Ondra překvapil Sapohova. Tady nad Tatrou sa blízká Romy Divobiju. Slováci vítězí ve finále mistrovství světa nad Ruskem 4-3 a poprvé v historii samostatného slovenského hokeje získávají mistrovský titul. Jsou mistři světa, jsou zlatí. Naprosto zaslouženě, nejenom v tomto zápase, ale v celém průběhu šampionátu hráli vynikající hokej. Podařilo se jim sestavit skvělé možnosti.